Chtěl bych pozdravit všechny naše diváky a my se momentálně nacházíme na pozemku v Plzni, kde jsme přednedávnem realizovali našemu zákazníkovi oplocení z 3D panelů s podhrabovou deskou a mám tu čest, že tady našeho zákazníka mám přímo u sebe. Dobrý den. Den. Chtěl bych vás poprosit o zodpovězení pár otázek. Jak jste se o naší firmě vůbec dozvěděl? Tak o vaší firmě jsem se dozvěděl od svého kamaráda, který ty vaší firmě dělal a doporučil mi to vlastně on. Takže takhle. A samozřejmě z reklamy, která běží o vaší pěkný kytičky po pěve. Jasně, zpíváte si já s námi? Taky, jo, je to super. Co bylo vůbec důvodem toho, že jste si teda naší firmu vybral? To bylo na základě toho doporučení, nebo zjišťoval jste si ještě nějaký jiný reference? Koukul jsem na stránky, na reference a samozřejmě o toho kamaráda, kterýmu jako důvěřuji, známe se dlouhodobě. Jasněčka. A co se týče té zkušenosti s naší firmou, co se týče montáže, komunikace s obchodním zástupcem, bylo všechno podle vašich představ, tak jak jste si to na začátku vysnil? Jo, je to tak vlastně to, že vlastně moje druhá akce s vaší firmou. Jeden pod jsme dělali vlastně na jiném baráku. Takže vlastně už teď to probíhalo všechno podle plánu, to jsem vlastně seděl představu s panem Herákem vlastně, to je obchodní manažer tam, tak s tím jsem byl maximálně spokojený. To jsem mu teda řekl, jakou mám představu, tak nacenil mi to ke spokojenosti jeho i mý. Jasně, moc rád to slyším. A zeptám se, co bylo důvodem toho, že jste zvolil tenhle typ oplocení? Protože já koukám, že vy tady máte sloupky 60x40, máte tady plotové panely 3D, v barvě antracitu, podrabové desky. Bylo to po komunikaci s obchoďákem nebo čistě vás? Hlavně s manželkou, protože nechtěli jsme to úplně tady betonový, chtěli jsme to jako furt. Když to byl vlastně starý plankový plot, takže tady bylo, jako by bylo i vidět, nechceme rádi ty betony. A z důvodu životnosti tak jsme zvolili ty 3D panely. Plus samozřejmě ještě tam se něco mezi to vyplete, takový ty, jak jste vyplítají mezi ty 3D, takový ty... Buď je varianta ratanových pásů, no. Nebo třeba plastových je pásů. Plastový, ale plastový jako pásů. Nějakých těch okem si jako... Jasně. A to už si provedu sám. Kápu. Zvládnu. Určitě vám jsme schopni dodat i materiál a máme na internetu video. Koukal jste? Už jsem koukal. Super. Ohledně té montáže, nastala nějaká komplikace? Bylo něco, co jste musel řešit třeba s montážníkama, nebo to proběhlo úplně tak, jak mělo? Úplně tak, jak mělo, akorát nějak ty vejšky a to jsme si všechno řekli, prostě jak budeme ustakovat, nebo jasně. Úplně všechno, jak bylo. Super. Tady je fajn, že my tady přesně vidíme, že jak je trošičku ten pozemek ve svahu, tak jsou udělaný odskoky. Vlastně někde jsou ty podhrabové desky trošičku zakopané a vypadá to za mě moc dobře. Jo, ještě budeme stejně rovna pozemek, takže to potom ještě kolem toho bude něco vysázený, takže vlastně to potom bude úplně zarovnaný zemí. Úplně jako... Perfect. Takhle jsem to zatím chtěl, jako musí nabízet, co to je dělat, že to srovnají úplně. Já jsem říkal, že to zatím není třeba, že tady doděláme. Super. A zeptám se vás na poslední takovou upřímnou otázku. Doporučil byste firmu Ploty Dobrý vašemu známému nebo někomu z vaší rodiny, když by potřebovali třeba oplocení nebo branku, bránu, zastínění, cokoliv ohledně plotu? Určitě můžu doporučit, protože je dobrý, že vlastně u vás se dá i koupit materiál. Vysvětlíte to tam i vlastně, kdo je jako manuálně zručný, tak si to může sám udělat. Jako. Hmm. Takže bych určitě doporučil, byl jsem spokojený, jak říkám, s obchodňákem, tak i s klukama, co tady byli, jestli to byli cizinci, ale jako aktivní, takže byl žádný problém. A všechno problém tak mělo. Ke spokojenosti všech, ty myslím. Perfektní. My jsme moc rádi, že jste si vybral naši firmu. Moc vám děkuju. Jo? A pro vás ostatní, pokud potřebujete poradit cokoliv ohledně oplocení, pokud potřebujete nový plot, branku, bránu, zastínění, obraťte se na nás. Jsme firma s dlouholetou tradicí, mrkněte na www.plotydobrý.cz nebo navštivte jednu z našich poboček. Budeme se těšit.